jsem prasátko Pepa. Tohle je můj bratříček Tom a moje maminka. A tohle je můj tatínek. Urania uvádí prasátko Pepa. Kompost. Tatínek loupe zeleninu na polévku k obědu. Tati, můžu ti pomoct? Díky, Pepo. Můžeš odklidit ty slupky od zeleniny. Tak jo. Stůj, Pepo. Zbytky od zeleniny nepatří do normálního koše. Přijdou do tohohle hnědého koše. Banán. Velmi dobře, Tomíku. To je slupka od banánu. A je tam taky cibule, mrkvička a všechno možné ovoce a zelenina, co zbylo. Babička a dědeček to jen přivítají. Babička a dědeček snad jedí slupky od brambor. Ne, Pepo. To je na jejich zahradu. Pomáhá to růst rostlinkám. Oh. Po obědě jim to tam zaneseme. Už se těšíme. Maminka, Pepa a Tom vezou zeleninový odpad k dědečkovi a babičce domů. Jsme tady. Hurá! Dědečku! Dědečku! Máme tady pro tebe speciální dárek. Zeleninové slupky. Výborně to se bude mojí zahrádce zamlouvat. Tvoje zahrádka baští zeleninu. Ne, Pepo. Tyhle slupky jsou na mou kompostovou hromadu. Co je to? Ukážu vám to. Tady to je. Je to jen dřevěná bedna. Ano, Pepo, ale je to náramně chytrá dřevěná bedna. Tady ty slupky nasypu nahoru a potom ze spodu vypadne výtečná obohacená zemina, zvaná kompost. A jak se to udělá? To je kouzelná bedna. Ne, Pepo. Mám takové malé kamarádičky, co mi s tím pomáhají. Kde? Uvnitř. Podívej. Malé žížalky. Žížaly promění veškeré ovoce a zeleninu na kompost. Dědečku, najdeme ještě nějaké žížalky na tu tvoji kompostovou hromadu. No jistě, to je dobrý nápad. Poběž, Tome. Budeme hledat další žížalky. Už jednu mám. Jaká? Jo, vy žížalky. Velmi mě těší, že nejste větší. Jo, vy žížalky. Výborně. Buďte hodné žížalky a proměňte všechno v kompost. A já pak můžu použít kompost na... Já vím. Do země položíš semínko, přikryješ ho kompostem a pak z toho vyroste strom. Ano, Pepo. A když je řeč o stromech, měli bychom jít pomoct babičce. Sbírá v sadu ovoce. A co je to sad, dědo? Tam rostou ovocné stromy. Ten sad máme od doby, kdy jsem byla ještě malá. Ahoj, babičko! Babičko! Pomůžete mi sbírat jablíčka? Ano, babičko. Ale ta jablíčka jsou moc vysoko. Neboj se, Pepo. Děda s babičkou mají trik na sbírání jablíček. Všichni se pořádně chytnou stromu. Počítáme do tří a pak zatřeseme stromem, jak nejvíce můžeme. Raz, dva, tři. Drží jablíčka. Babičko, můžeme si vzít jablíčko, prosím? Samozřejmě, Pepo. Moc dobré. A jestli pak uhádnete, co děláme se zbylými ohrysky? Přesně tak. Ohrysky od jablíček patří do kompostu k žížalkám. Chytrý Tomík. A žížalky také.